Dobrý den, ještě jednou vás vítám na dnešním slavnostním dni, který jsme pojali tak trošku jako garden party. Ráda bych přivítala pana starostu. Vítám tady paní ředitelku základní školy a mateřské školy. Vítám hosty, kteří za námi přijeli, a samozřejmě vítám vás, rodiče. Čtvrté místo obsadila Adélka Novotná a nazbírala 292 kg. Na třetím místě se umístila Vendulka Mikulová s 380 kg. Druhé místo obsadil Kuba Hajniš, 616 kg. Takže první místo 1142 kg, Julinka a Kuba Grodovi. Za penězky, které vlastně vyděláme na akcích, jako je třeba zábava nebo teď karneval, tak se snažíme trošku nějakou vždycky čas dát do školy i na takovéhle věci. Chtěl bych říct jednu věc, že bych chtěl poděkovat za závěr školního roku paní ředitelce, paní učitelkám, vychovatelkám, paní uklízečkám, paní vedoucí v kuchyně za práci, kterou pro vaše děti dělali. A obec Brantice s těmito zaměstnanci je velice spokojená a je taky spokojená ze SRPŠ, jak jsme slyšeli od paní Majsnerové, že tam dělá minimum rodičů a ta jejich práce je všude vidět. A dětem bych chtěl popřát krásné prázdniny, rodičům 2 měsíce klidu, odpočinku, a v září se znovu uvidíme zase všichni ve škole. Tak ještě jednou všem moc děkuji za dobrou spolupráci. Děkujeme panu starostovi za přeslo. Semínka. Teď bych vám chtěla představit děti, které nám odchází do první třídy. Je to buď tady do Brantic, do Zátora, někteří nám odchází do Krnova. A poprosím, aby za námi přišel Dominik Sarna, Mirek Liška, Bára Bělehradová, Matěj Rosíval, Jirka Jílek, Šimon Hlušíček,
Ellen Hechmanová, Jeroným Šimek, Eliška Metelková, Kamilka Kovaříková, Tereska Krejčí. Ještě tady máme jednu loučičku, která tady s námi není, a je to Natálka Varmusová. Tam, kde zase se vás berou berušky, tam, kde veselé si žijou čmeláci, tam, kde brouk si z brouka dělá legraci, tam na dneska večer hodná čekají, poté po špičkách a potají. Děkujeme našim předškolákům. A já teď poprosím Báru, Elišku, Elenku, Kamilku a Teresku, aby zašli za paní ředitelkou, která pro ní ještě taky něco má. A kluci zatím ještě chvíličku počkají. Blahopřejeme našim předškolákům a ještě jednou si zopakujeme jejich jména. Dominik, Mirek, Bára, Matěj, Jirka, Šimon, Elenka, Jeroným, Eliška, Kamilka, Tereska a Natálka, která tady není. A teď nás čekají školáci. Krátké vystoupení si pro vás všechny připravili žáci 5. ročníku. Děkujeme za skvělé vystoupení žákům 5. ročníku. A teď bych vám je chtěla představit. Je to Lukáš Duda, Jakub Groda, Natáli Krasulová, Veronika Morisová, tady ji nemáme, Zuzka Obrtelová, Petr Pravda a Jana Váňová. To jsou naši páťáci, kteří vyráží do světa a tak jako naši předškoláci se s námi budou loučit. Tak a aby jim nebylo líto, tak taky mají, dostávají šerpu absolvent 5. ročníku. A ještě jednou si představíme tuto skvělou partu z 5. ročníku. Lukáš, Kuba, Natali, Veronika, asi to zase říkám špatně, ano, samozřejmě, Zuzka, Petr a Jana.
A tato skvělá parta by chtěla ještě něco říct své paní učitelce. Dáme na zem. Výborně. Tak počkejte, včelky letí. Včelky vylítávají z úlu. Teď. A do košičku pěkně. Ano, výborně. A rychleji. Běhám. Tak, a Natalí. Všechny jsou tvoje a brčko máš do pitička. Chci to tvoje lízatko? Jo? Hej, dělej! Ale pojď! Počkej! Co? Pomoc se, pomoc! Přikulka, tak je obměna, zasloužená. A nahoře se otočíš a půjdeš po zadičkách. Ale to si válec, ale. No nahoru, kutaj, kutaj. Tak, šikulka.